Znělka ohlásila začátek nejnovějšího vydání Bezpečné Prahy. A to znamená, že příštích 10 minut strávíme ve společnosti složek integrovaného záchranného systému. Jsem ráda, že jste si pro nás našli čas i tentokrát. Dobrý den. Krajské vojenské velitelství hlavního města ve spolupráci s policií a pražskými vodovody a kanalizacemi uspořádali v rámci společného 12-denního vojenského cvičení pro aktivní zálohy Hradba 2018 veřejnou prezentaci plněných úkolů. Hlavním tématem ukázky byla ochrana a obrana vodárenského komplexu před napadením. Rozpadem sociálně a ekonomicky zničeného svazu spolupracujících republik a následném vzniku nových republik Lincej, Botnia, Torike, Framland, Arland a Oco se velmi vyhrocuje situace v Evropě. Pobaltské země totiž usilují o vstup do NATO a upevnění demokracie ve svých zemích. Botnia jako hlavní nástupnický stát po svazu spolupracujících republik se cítí ohrožena a připravuje se nejen na vojenskou útočnou operaci, ale tajně podporuje teroristickou organizaci Novus Ordo Mundis. Česká vláda jako člen Severoatlantické aliance rozhoduje o vyslání jednotky rychlého nasazení do společných operačních sil NATO a díky tomu se území České republiky stává potenciálním cílem teroristů, podporovaných Botní. To je stručný námět pro cvičení aktivních záloh Hradba 2018. V rámci České republiky mali jsme indice, se tady pohybují teroristické skupiny. Vláda vydala nařízení vlády s střežením objektů důležitých pro obranu státu a jednotlivé pěší roty aktivních záloh dostali úkol střežit vybraná objekty důležité pro obranu státu. V rámci cvičení aktivních záloh Hradba 2018 je takovým objektem strategického významu Líšnická vodárna, kterou pro cvičení poskytly pražské vodovody a kanalizace. Pro nás toto cvičení má smysl v tom, že to je jednak vlastně historicky první cvičení ve spolupráci s armádou České republiky. Jinak různá cvičení provádíme si my sami nebo ve spolupráci s ostatními složkami integrovaného záchranného systému. A toto cvičení má pro nás smysl v tom, že vlastně si ověříme naše postupy, které máme v dokumentech krizového plánování, které se týkají nějakého střežení objektu v mimořádné situaci a řešení právě vstupů při takovýchto mimořádných událostech. Našel se objekt v civilním prostoru, což je poprvé, protože většinou se to cvičilo ve vojenském prostoru. Je to reálný objekt, kde je reálný život, reální obyvatelé a existuje tady běžný chod tohoto pracoviště. To znamená, že oni musí opravdu prověřovat každé vozidlo. Při simulaci snahy teroristů o převoz zbraní a trhavin do prostoru vodárny se prověřují všechny postupy a koordinace s ostatními složkami IZS. Pro nás jsou to standardní situace samozřejmě, protože i v době, kdy se nic neděje, nebo když je standardní situace, tak zasahujeme u těchto případů. Takže pro naše kluky to není nic nového. Nicméně ta součinnost s tou vojenskou policií nebo s těma vojákama je potřebná, protože tím oni vlastně vědí, co ta potřebuje ta policie zjistit. Letošního cvičení aktivních záloh Hradba 2018, které organizovalo Krajské vojenské velitelství hlavního města Prahy, se zúčastnilo téměř 60 vojáků v aktivní záloze. Během cvičení bylo prověřeno plánování a řízení boje, sladění jednotek, stejně tak jako ochrana a obrana strategicky významných objektů. V Letňanech se konal závod hasičské všestrannosti a při té příležitosti jsme se utvrdili v tom, že práce dobrovolných hasičů není vůbec jednoduchá. Na území hlavního města funguje celkem 35 dobrovolných jednotek a jednotliví hasiči musí splňovat přísná kritéria, velmi podobná těm, který mají profesionálové. Práce dobrovolných hasičů není vůbec jednoduchá. O tom se přesvědčili účastníci 13. ročníku závodu hasičské všestrannosti v Letňanech. Práce dobrovolného hasiče je náročná hlavně z času, protože musí, kromě toho, že chodí ještě do svého zaměstnání, určitý čas obětovat i práci v té jednotce dobrovolných hasičů. Rozdíl mezi profesionálním hasičem a dobrovolným hasičem je diametrálně v tom, že profesionální hasiči se tím živí, mají to jako hlavní povolání a jsou za to placení a mají stálé služby, což znamená, slouží jednou za tři dny 24 hodinovou směnu. Zatímco dobrovolní hasiči slouží tak, že vybíjají z domova a dělají to zdarma. V rámci hlavního města Prahy funguje celkem 35 dobrovolných jednotek hasičů. Jsou to kluci a ženy, kteří vlastně dělají maximum práce pro obyvatele. To znamená od požáru až po různé záchrany lidí, že vystřelávají z vozidel a tak dále, dopravní nehody. Třeba v rámci hlavního města Prahy je 20% tvoří jenom požáry. Ostatek jsou nehody a další věci. I dobrovolní hasiči mají dané normy, které musí
splňovat. Předpokladem je dobrá fyzická kondice, psychická odolnost a zdravotní způsobilost. Tyhle ty vlastně záležitosti se ověřují jednoukrát do roka a zároveň ten hasič musí každý rok splňovat nějakou odbornou přípravu, takže nějaký plán školení, který vydávají třeba profesionální hasiči a my se tím musíme držet, musíme to probrat, musíme to cvičit, vyzkoušet. Nezbytnou součástí této profese je hasičské auto, které je koncipované tak, aby uvnitř nechyběly hadice, proudnice, elektrocentrála a další důležité vybavení. Můžu zmínit lezeckou techniku, kdy v případě, kdy je potřeba, jistíme se ve výškách nebo na střechách, když je potřeba. Máme tady čerpadla, zatopené sklepy, zatopené prostory i v případě povodní nebo nějaké havárie vody. Tady to je část, známe bouřka, popadané stromy, takže pila, rozbrus a vysavač na hmyz obtížný. Styčným bodem je operační středisko, které když vyhlásí poplach, hasiči, jak profesionální, tak i dobrovolní, výjíždějí podle rozpisu služeb a dle předepsaných limitů k případu. Jednu takovou situaci letňanští dobrovolní hasiči v rámci své akce nasimulovali. Požár tam reálně probíhá, kouř tam reálně je tam neuvěřitelný vedro, nevidí tam, musí použít kompletní dýchací techniku, jsou momentálně nastaví pouze na ten stav čistého reálního zásahu, co znamená opravdu prožívají to, co by při tom hašení požáru opravdu zažívali. Kdo by se chtěl stát dobrovolným hasičem, měl by mít dobrou fyzickou i psychickou kondici, měl by být zdravý a projít úspěšně ročním základním školením. Místní oddělení policie Nové Město má nové působiště. Nově ho najdete ve Vyšehradské ulici. Podle tiskového mluvčího policie České republiky Tomáše Hulana se kromě adresy pro občany nic nemění. Od pátku 27. dubna je policejní stanice ve Vyšehradské ulici 20 blízko botanické zahrady zrušena. Přestože zde stanice působila několik let a místní obyvatelé byli na ní zvyklí, musela být z ekonomických důvodů přemístěna. Byl provoz místního oddělení Nové Město na adrese Vyšehradská ukončen. Prioritně dochází k přestěhování z toho důvodu, že služebna momentálně do této doby sídlila v komerčních prostorách, které jsme si museli pronajímat. Nově bude služebna v prostorách, které patří krajskému ředitelství. Potažmo druhému policejním obvodu. Stěhování stanice probíhalo několik týdnů. Pražané si tak začali pomalu na tuto situaci zvykat. Podle tiskového mluvčího policie Tomáše Hulena by změny neměly Pražané výrazně pocítit. Pro občany, kteří by chtěli využít služeb policistů na místním oddělení Vyšehradce, téměř nic nemění, kromě místa působiště. Oddělení policie bude Pražanům k dispozici na nové adrese Sokolská 38. Samozřejmě přebírají povinnosti místního oddělení Nové Město další jiné přilehlé služebny. V případě potřeby mohou místní obyvatelé taktéž využít telefonní linku 158. Pražští hasiči se školili pod Palackého mostem. Zkoušeli tu zapojení velkoobjemových čerpadel. Ověřování svých znalostí v praxi tu profesionálové trénují vždy jednou ročně. Společně s několika jednotkami dobrovolných hasičů. Na Smíchovské náplavce se cvičovali pražští hasiči sestavování dvou čerpadel, která se používají jen výjimečně v mimořádných situacích. Jedno stanoviště, to se používá při nutnosti dopravit větší množství vody, třeba k požáru na nějakou delší vzdálenost. A druhé stanoviště, to je zase likvidace povodní, nějakých lagun, velkých množství vody dopravit mimo tu záplavovou oblast. Nácvik sestavení čerpadla a soustavy hadic, které slouží k přemístění vodního zdroje při požáru, je časově méně náročný a vodu může rychle dopravit do velké vzdálenosti. Jednotka čerpadla dokáže tlačit vodu až 2 kilometry a pokud by bylo k dispozici více jednotek, tak můžeme ty jednotky řadit za sebe a potom se dá dopravovat ještě na větší vzdálenosti, třeba na 6 kilometrů, pokud by byly 3. Na ostrý zásah jsme ho nevyužili, zatím s ním jenom cvičíme. Zkouška kompletace velkokapacitní čerpací soustavy trvá přibližně hodinu a její jednotlivé prvky váží více než 100 kg. V podstatě tohle zařízení se staví a používá hlavně na odčerpávání velkých lagun po povodních a není to na nějaký krátkodobý nasazení typu
hodina, dvě čerpání, ale fakt od 5 hodin nahoru, když se fakt potřebuje zlikvidovat třeba zatopený vesnice. Pravidelného školení a nácviku sestavování velkokapacitních čerpadel se pražští hasiči a 6 jednotek dobrovolných hasičů zúčastňují pravidelně jedenkrát ročně. A to už byla poslední reportáž z dnešního vydání. Věřím, že jste se dozvěděli mnoho zajímavého a budete se dívat i příště na nové vydání Bezpečné Prahy. Budu se těšit na viděnou.